Tak to je příklad správně vykvašené a vyperličkované kombuchy. Vždycky se napiju první, než tam tím bublinkem to vleze do mozku. Třeba to je taková jako barva, která on ze začátku nebyla takhle světlá. Když jsem to začala dělat, tak to bylo trochu tmavší. Já jim říkám kombuška, soudružka. Vlastně minule, když jsem ji dávala pryč, jakoby tu starou, tak jsem tady nechtěla udělat díru. To je jakoby velkou a srostlo to za ten týden, to srostlo. A ty obrazy moc jako jednotlivě nemají žádný příběh, no, takže... Taková jakoby jedna série, která to, kdy se ty obrazy dost jako obměňujou jenom, jakože. Balonky. No, ty cvičební galerie, no je to doma, jakoby, je to doma. Doma tady jak sedačka, tohle je pohovka vlastně. Ale jakoby, může to být galerie, sklidně. Myslím, že z toho obrazu se mi podařila jenom tam ta část toho obraz v obraze, ale to tak. Myslím, tady ty obrazy jako trochu to předcházely těm obrazům, co dělám teďka, že teďkom tam ty figury jako tak jakoby cvičí. Tohle jako sice necvičí, ale vždycky tam v těch obrazech je nějaká jako páteř, něco z páteří. Nevím, tak já mám skoliózu, tak taky to asi tím mám. A má, vlastně má tady nabodlou páteř na to meče, meči. No a půl mořská pana, napůl nějaký prostě rytíř s mečem, který jakoby zároveň mečoun jako. No spíš jakoby, že ten meč probudává jako bolest, že to probudává ten tu páteř. Taková jakoby prostě rehabilitační trochu jako. Tak tam jsou různé jakoby ty, že jakoby postoje, různé cvičení a takhle, jakoby nějaké joginské to ne, to teda tam nejsou asi, ale takové jenom jakoby takové ty klasické protahující se jako. Se futuře nakonec to tam lidi viděli ty věci nějak zase jinak, než jako vlastně jsem dělala. Přišel pták a to je dobré, tyjo, jak je to vlastně ta prdel a ta pistol. Říkám, ne, to je obličej. Ne, to je prdel. Říkám, no tak jo. Pak přišla Mirka, nebo psala mi Mirka. Já jsem tam viděla kuce koule. Říkám, koule tam nejsou. Ale jo, vlastně tam je, ale to je takový pupík spíš. To taky, ty jsem tam měl nějaký obraz a tam prostě měli ruce, ty figury. A všichni tam viděli falusy, jako, tak to mě třeba naštvalo. Měli jenom, to byly ruce, které držely, jakoby každý držel půlku slunce. A... Tak mu to taky tím, že jsou ty figury asi jakoby, často nemají oblečení nikdy v těch obrazech. Že oni jsou jako dělám na háče, no vlastně. Jakoby, když už zkouším malovat hadry na těch lidech, tak z toho vždycky nakonec vyjde jenom nějaký dekor, ale taková plocha, která nejde vlastně poznat, že to potom už je hadra nebo místnost nebo něco, že pak už jako tam nejde poznat, že to je figura. Já vlastně nemůžu pracovat dost prostě, jakoby nemůžu malovat prostorově, takže kolikrát to jsou fakt jenom barevné skvrny, no, že to jako, tam není ten prostor v těch obrazech. Bych vlastně jako chtěla malovat třeba úplně abstraktní obrazy, ale mi to nejde, no. Když jsem začala malovat ty nové obrazy loni, tak jsem si chtěla, aby byly fakt jenom čistě abstraktní. A pak mi to prostě říkala, jo, já to fakt neumím prostě, jako mi to nejde. Tady mám čia semínka, bych to neměla všechno. Takže hlochy dáme tady. Když mě baví jazyk, no, tak já jako... Nevím, no, mě ještě baví, že to jako poetické, tak je to trochu i poetické, není to úplně jako, že vyloženě jenom sranda. Třeba jednou jsem měla třeba název Na moři se nestratím, slzy v radost obrátím. Já jsem hodně používala dřív jako texty výstav z textu lajkší, jako. Většinou jakoby byly takové poloanglicko-české, no, že tam bylo jakoby místama neexistující jazyk. Tak ne, tak třeba teďka ve Valmezu Úd tvé hlavy, to už není text, ale zase nějaká hra jakoby s tím dvousmyslem, no. Prostě lidi nahrávají jako zvuky, že buď to kreslí, nebo kreslí na tabuli, nebo šeptají různě. A má ti to jakoby prostě navozovat jakoby relaxační pocit.
Protože teďka u toho usínám každý den. Jsem předtím vůbec nekresla nikdy, vlastně mi kresba nešla ani, jakoby, ani na střední, ani na výšce, jakoby jsem vůbec ani se neskicovala nikdy. Jsem zašla kreslit jenom, že mi jakoby došly peníze a byla to nějaká jako levná možnost něco dělat, když jsem chtěla jakoby dělat, ale nechtěla jsem prostě, nebo neměla jsem na to peníze. To je ďábel. Počkej. Kopejtka. Rohy a rohy mu vlastně visí na provázku na hlavě. A tady jsou nějaké symboly různý, co používám. Přesypací hodiny a pentagramy. Jsem teďka se koukala na knížku jako kaligrafickou, kde právě dělají ty figury jakoby takhle jakoby jedním tahem. Tohle, no, to jsou moje věty. Ještě vlastně nějaké jakoby úryvky z lejší textů z kapely. Ostnatým drátem svázaná a jde s ní takový nápis. Základní příběh je pravda, ostatní jen sranda. A třeba burácející se koule na Dutosvětský mor, burák na úpatí hory, to je nějaký to jako nový text. No, no tak si tady z těch nových ještě. Tyhle jsou ještě takový to. Taky má ale jakoby ten ostnatý drát kolem hlavy, že to má být jako, já jsem chtěla, aby to bylo jako lév, ale vlastně to vypadá jako had. No a tohle je paní, co se točí v tom, v sítu pro křečky. A který je zároveň jako země koule, no. A mi to všichni jakoby spojujou hudbu a umění, ale jakoby tehdy jsem to asi nějak spojovala, ale teď to jako, asi teď třeba kdybych dělala hudbu, tak to nespojuju už jakoby. Na za ně lidi nevěděli dlouho, že děláme třeba výtvarné umění. Ne, vůbec to nestím. To není, jakoby já to spojím jako ráda. Myslím, že to byla nejlepší kapela. Tohle hezká fotka. Já ti ukážu tohoto taneční.